pondělí 29. května proběhl den s Antonínem Dvořákem. Ten je součástí hudebního festivalu Antonína Dvořáka, který se letos konal po 54. Den s Antonínem Dvořákem zdaleka nepořádáme poprvé. Je to akce, která už má tradici a v podstatě jejím účelem je přivést klasickou hudbu ven ze sálu, z míst, která jsou v myslích některých lidí svázaná prostě jenom s takovou tou vážnou hudbou, nezajímavou pro ně. A my jim chceme ukázat, že ta hudba je úžasná, zábavná a že vlastně může být předváděná kdekoliv. První akce proběhla v mateřské škole Bratří Čapků. Děti se vyzkoušely dirigování, hru na hudební nástroje a vnímání hudby jako profesionální kritik. Také si povídali o tom, na jaký nástroj by se chtěli naučit. Na harfu. A chtěl bych na ní hrát, když se má dlouhé struny. Na piano. Na základní škole Březové hory si žáci poslechli hru na klavír a na flétnu. V programu Kouzelná flétna si prohlédli a poslechli různé typy fléten. Dozvěděli se také, jaké to je na flétnu se učit. Líbilo se mi, jak hrál Šimon na příčnou flétnu. Strašně moc se mi to líbilo a byl moc šikovný. V oblastní nemocnici Příbram zaspívali a zahráli studenti ze základní umělecké školy Příbram. Příbramští gymnazisté se zúčastnili programu Rostislava Tvrdíka s příznačným názvem Basa tvrdí muziku. Na dnešek jsem si připravil Bedřicha Smetanu a jeho symfonickou báseň Vltava z cyklu Má vlast, kterou tady zahraju na kontrabas, ten kontrabasový part, s tím, že si pustím k tomu ten symfonický orchestr jako doprovod. Na Waldorfské škole se konala akce s názvem Hraje, hraješ, hrajeme, nehraj, komponuj, kterou provázela paní Bodorová. Ta žákům odhalila další možný pohled na hudbu a její zákoutí. Povídání o komponování a trošku improvizace, do které jsme se všichni zapojili, aby to bylo pro ty děti zajímavější. Na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka a v Pražské ulici se uskutečnily open air koncerty. Součástí byla smyčcová skupina Amadeus Ensemble Prague, uskupení Trio Sorgenty a také pozornový kvartet i flétnový a klarinetový soubor příbramských zušek. Ten nástroj je poměrně, mně se docela líbí, jak vypadá. Na to jsem se inspiroval panem učitelem, protože ho beru někdy trochu jako vzor, protože známe už vlastně už jako 11 let. No. 12. Tak díky panu učitelovi vlastně já jsem na ten pozvon začal hrát, protože si pamatuju, je to 7 let, co začal hrát, jen tak mi na hodině ukázal mi, jak to funguje a já jsem díky tomu začal hrát. Letošní den s Antonínem Dvořákem potěšil příbramské školy, školky a gymnázia celkem 9 programy. A také potěšili 4 koncerty pro veřejnost, jako Brinda a Vojtěch Švenda, GYM TV Příbram. Dostal si maturitní vysvědčení s vyznamenáním, tak jak ta maturita probíhala pro tebe? No, jakoby příprava nebyla úplně jako důležitá pro mě, protože mě to samotného překvapilo, že to bylo z mýho pohledu doslova jako i jednoduchý. Já jsem jako se připravoval třeba o tom svaťáku ten týden dopředu a dopadlo to dobře. Můžu se pochlubit vyznamenáním, takže za mě super. Berunko, kam budou směřovat tvoje kroky? Tak i když jsem vystudovala nutričního asistenta, tak bohužel v tom nechci zůstávat a chci dál postupovat na porodní asistenta. A ještě když se vrátím k maturitě, tak to bylo úplně nejtěžší. Tak já jsem teda neměla vůbec štěstí na otázky, takže pro mě byly těžší docela všechny předměty, ale asi čeština byla nejtěžší. No. Vicky, jak samotná maturita, co bylo nejtěžší, písemky, didakták nebo ústní? Pro mě určitě ústní, protože je pro mě problém mluvit a vyjádřit své znalosti, takže na písemný práce jsem byla docela v pohodě, ale ty ústní to mě hodně vystresovalo. Zdravotnickou školu máš za sebou, kam budou tvoje kroky směřovat teď?
budu směřovat do Hradce na vojenského záchranáře, pokud vyjdou přijímačky, po případě budu pokračovat určitě ve zdravotnických oborech. Tyto mladí lidé se setkávají s utrpením, s nemocí, bolestí nepoměrně dříve než jejich přátelé, jejich vrstevníci. Já jim proto na jejich cestě životem přeji dobré odvahu k tomu, aby byli nejenom dobrými lidmi, ale profesionálně těmi lidmi, kteří pomohou těm, kteří to potřebují. Jsem opravdu velice, velice hrdý na to, jací absolventi z naší školy odcházejí, a jsem i hrdý na své kolegy, přátelé, kteří je vyučují a společně se mnou. Dnes 1.6. v Centru prevence kriminality na Cíli je takový malý dětský den, je to v podstatě i den otevřených dveří pro děti ze základních i mateřských škol, aby se mohli společně s učitelkami přijít podívat na to vlastně, co to Centrum prevence kriminality je, co nabízí, jaké jsou možnosti. Dneska jsou tady pro děti připraveny různé aktivity, zábavné, vzdělávací, je tady i skákací hrad, děti se hezky baví, je to tady moc fajn. Desáté minutky z radnice začneme informací, jak jinak než z radnice. Světlo světa spatřila druhá výroční zpráva města Příbram o fungování městského úřadu příspěvkových organizací. Naleznete ji na webu města. Obsahuje poměrně dost zajímavých dat, informací, zpráv o tom, jak si naše město v uplynulém roce počínalo. Vítejte u minutek. Čekalikovský rybník, park Valedy Ledro se otevírá veřejnosti. Jak můžete vidět, tak revitalizace parku okolo Čekalikovského rybníka jde do finále. V sobotu 27. května od 15 hodin bude tady slavnostní otevření. Park ponese název Park Valedy Ledro. Bude připomínat naší společnou historii s italskou oblastí okolo Lederského jezera. Revitalizace byla dlouhá a začala odbahněním a úpravou samotného rybníka. V rámci další části projektu byla vybudována dvě parkoviště. Jedno menší v Březnické ulici, druhé větší nad rybníkem v ulici Milínské. Celkově se jedná o 45 parkovacích míst. Nyní se dokončuje část samotného parku, součástí tzv. Zelené páteře města. Na rozdíl od nedalekého Nováku, který je koncipován jako sportovně rekreační areál, je tato oblast klidovou, odpočinkovou zónou. Pokud si chcete oblast prohlédnout, máte možnost při sobotní akci, kdy bude za účasti Italů z Valedy Ledra park otevřen a odhalena bude také socha, kterou nám italští přátelé do parku věnovali, nebo kdykoliv jindy. Najdete zde řadu vychytávek, mola, cestu přes potok, mobiliář a několik herních prvků, které za několik týdnů doplní ještě skluzavka. Realizace parku okolo Čekalíkovského rybníku, parku Valedy Ledro, je skutečně velikým projektem. Je to další hezký kus města, další kus zelené páteře, na který můžeme být právem hrdí. Přijďte se podívat. Divadlo patří dětem. Louka před gymnáziem, parkoviště u akvaparku a celý areál divadla Antonína Dvořáka, který je
za mnou v pozadí. Všude tam budou pro vás připraveny zajímavosti, atrakce, aktivity v rámci akce, kterou pořádá divadlo. Divadlo patří dětem. 28. května, neděle od 9 do 18 hodin. Vyjmenovat, co všechno se při této akci bude dít, by zabralo jeden samostatný díl minutek. Ale můžeme říct s klidem, máte se na co těšit. Nový rybník je připraven na kempování. Když jsme byli na Nováku se podívat naposledy, tak byla v těchto místech hotová jenom skrývka zeminy. Dnes už je hotovo stání pro 8 obytných automobilů. Jsou tady 3 nové chatky a hotovo je i místo pro stany. Projekt je tedy kompletní, takže nechybí ani zázemí, tedy umývárna, pračky a sušičky, místo pro vypouštění tzv. Šedé vody a načerpání vody čisté, nebo místo pro opravné práce. Vybudována byla také pergola, takže nový rybník je připraven už na kempaře všeho druhu. Celý tento nový prostor na Nováku bude slavnostně otevřen 1.6. v rámci akcí Ke dni dětí a v provozu bude už v podstatě v zápětí, to znamená na tuto letní turistickou sezónu. Sekání trávy v upraveném režimu. Sečení trávy je tématem, které příbramáky rozděluje na 2 tábory. Podle některých sečeme moc, podle některých naopak. V Příbrami se již několik let praktikuje systém, kdy některé vybrané porosty a lokality se nesečou vůbec a porost se nechává vzrostlým. Tímto krokem chceme podpořit pestrost porostů a především odolnost proti klimatickým výkyvům. Zároveň jsou tyto lokality obydlovány hmyzem, čímž zvyšujeme biodiverzitu našeho města. Tyto porosty budou nebo již jsou označeny informačními cedulkami a tráva bude upravena tak, aby nezasahovala do výhledu u komunikací a nepřerůstala do chodníků. Povrch komunikace v Mlýnské ulici. V minulosti jsme vás v minutkách již informovali o dohodě mezi ředitelstvím silnic a dálnic, které coby vlastník komunikace zajistí pokládku nového povrchu v Mlýnské ulici. A to od kruhového objezdu až po křižovatku s ulicí Mixova. Práce měly být provedeny po dokončení výměny vodovodních šoupat, které zajišťuje město. Tato výměna vodohospodářského majetku byla dokončena v termínu a mohlo by tedy dojít k opravě povrchu. Tu ovšem nyní trochu komplikuje situace, kdy je ŘSD v hledáčku Národní centrály proti organizovanému zločinu. Jak jsme byli informováni, v současné době nemůže společnost uzavírat žádné nové smlouvy o provedení prací, což pro nás znamená, že na nový povrch si budeme muset počkat. Se zástupci ŘSD jsme neustále v kontaktu a jakmile to bude možné, práce budou provedeny. O termínu vás samozřejmě budeme informovat. Závěr minutek bude obsáhlý a na pozvánky bohatý. První pozvánka je na sobotu 27. května, kdy se bude v čase od 10 do 18 hodin na Dvořákovo nábřeží konat Korzo obora, pořádané spolkem ve čtvrtek. Oblastní nemocnice Příbram zve ve středu 31. května od 17 hodin na koncert 10 let z gospely. Při němž vystoupí Maranta Gospel Choir. Koncertovat se bude u fontány u hlavního vstupu do nemocnice, případně v hlavním přednáškovém sále, pokud by nepřálo počasí. Den dětí společně budeme moci oslavit 1. června na Nováku. Kouzelný den dětí bude probíhat od 14 do 18 hodin a těšit se můžeme na alchymistickou dílnu, minidisko, skákací hrad, soutěže, parkour show, jízdu na koních a dalších. Chybět nebude ani pódiový hudební program. Open air koncert nás čeká 3. června v Junior klubu. Připravit se můžete na Jazz Faces, před kapelu Roofers a speciálním hostem bude Imran Musa Zangi. Na komentovanou vycházku za léčivými bylinami se můžete vydat v úterý 6. června do Lesoparku Litavka. Dnešní opravdu poslední upoutávkou, nebo vlastně spíše zmínkou, bude informace o korunovaci, která se koná ve 2. polovině června. V letošním roce se připravuje doprovodný program, který přiblíží historii této slavnosti. Podrobnosti vám přineseme v příštích minutkách. Vážení a milí, z pozvánek a vlastně i z minutek je to úplně všechno. Vidíte, že v nadcházejícím období bude v Příbrami docela živo. Mějte se hezky a nashledanou. Jedno z
významných akcí, kterou každoročně pořádá Hornické muzeum Příbram již od roku 2017, jsou takzvaní vojáci na vsi. Je to prezentační akce, kterou připravujeme zde v malebném prostředí naší pobočky ve Vysokém Klumci a předvádíme široké veřejnosti to, jak to vypadalo v těch dávných dobách, když na českou vesnici dorazili vojáci. Konkrétně v současné době tady prezentujeme ukázku francouzské armády ve 40. letech 18. století, to znamená, přenesli jsme se o 3 staletí zpět do období boje za rakouské dědictví. Jsem moc rád, že se počasí vydařilo. Děkuji všem účastníkům, zejména i členům klubu vojenské historie a věřím, že i návštěvníci našeho skanzenu, že se dobře bavili. Zdař Bůh. Dneska máme na skanzenu akci, která je jenom jednou za rok, a to vojáci na vsi. Je to program, který spojuje pobyt vojska na vesnici v 18. století společně s všedním životem. To znamená, jsou tu řemesla, je tu kovář, je tu soustružník, pracuje se tu s kůží, s voskem, dále běží pila, mlýn a fungují i černé kuchyně, ve kterých se připravuje přímo jídlo pro účastníky této akce. Náš skanzen je otevřen od dubna do října, vždy od úterý do neděle. Podrobnosti najdete na našich webových stránkách a sociálních sítích, kde pravidelně informujeme i o připravovaných akcích. Těšíme se na i když letos návštěvu. Probíhá už 54. ročník hudebního festivalu Antonína Dvořáka Příbram, stále se posouvá dál a svým příznivcům nabízí každoročně nové zážitky. Takovou novinkou byl například koncert ve čtvrtek 18. května, který se poprvé za celou historii konal v kostele svatého Vojtěcha na Březových horách. Večer patřil ansámblu vokapela Limburg. Ten vystoupil s dirigentem Tristanem Maistrem. Was bedeutet ansámblu vokapela? Das bedeutet, wir sind ein Ensemble, ein Chor, der hauptsächlich ohne Instrumente singt, also unbegleitet a cappella. Více než 20členný mužský sbor z německého města Limburg byl založen roku 2007 a svůj původ nachází v limburském katedrálním chlapeckém sboru. Das sind nicht alles Profis, also wir kennen uns schon sehr lange. Wir sind teilweise schon 15, 16 Jahre zusammen. Und es gibt ein paar, die Sänger werden, die gerade Gesang studieren oder die Gesang studiert haben, aber die meisten machen etwas ganz anderes und singen einfach nur, weil sie es gerne tun. Und wir proben eher unregelmäßig, weil unsere Sänger inzwischen in ganz Deutschland verteilt leben. Wir treffen uns ungefähr alle 6 bis 8 Wochen für ein Wochenende und proben dann den ganzen Tag und fahren dann eventuell auf Konzerte oder jetzt wie hier auf eine kleine Konzertreise. Tristan Maistr je sbormistrem a zároveň zakladatelem tělesa. Pracuje jako dirigent na volné noze a vyučuje na hudební univerzitě ve Frankfurtu. Heute haben wir ein buntes Programm aus verschiedenen Komponisten für Männerchor oder Kompositionen für Männerchor gesungen. Die meisten waren aus dem europäischen, aus dem englischen und deutschen romantischen Kontext. Aber wir haben auch heute zum ersten Mal 2 Männerchorwerke von Dvořák gesungen natürlich und haben sie auch auf Tschechisch gesungen, was für uns nicht ganz so leicht ist, weil natürlich bei uns eigentlich fast niemand diese Sprache gut spricht. Also wir haben uns viel mit dem Text beschäftigt, aber es war eine spannende Aufgabe und hat Spaß gemacht. Hudební festival Antonína Dvořáka Příbram do svého programu pravidelně zařazuje koncerty se zahraničními interprety. Večer v podání ansámblu vokapela Limburg byl letošním druhým. Máme v tomto docela štěstí, protože už před lety jsme navázali spolupráci s The Concert Prague Company, tedy vlastně českou společností agenturou, která vlastně navazuje kontakty s agenturami podobného ražení po celém světě a zprostředkovává takto nám kontakt se zajímavými tělesy všude vlastně po světě.
Tento koncert byl prvním ze série 3 sborových koncertů letošního ročníku festivalu. Další dva se budou konat na Svaté hoře a v kostele svatého Jakuba ve Staré Příbrami. Magdalena Studená, GYM TV, Příbram. Celkem třikrát usilovala obec Kosova Hora společně s ředitelem Hornického muzea Příbram, historikem Josefem Welflem a rodinou válečného hrdiny generála Karla Mareše, který byl prvním velitelem slavné československé 311. bombardovací peruti RAF za druhé světové války ve Velké Británii, o udělení státního vyznamenání řádu Bílého lva od prezidenta republiky. Bohužel vždy marně. Žádost na vyznamenání generála Mareše in memoriam podali i letos a doufají, že tentokrát bude situace lepší. Tak ten se váše k našemu regionu opět takovou, řekl bych, zvláštní částí jeho života, tou závěrečnou, protože on se jinak narodil v Táboře, byl to teda Jihočech, za první světové války bojoval nejprve v řadách rakousko-uherské armády jako bývalý student, jednoroční dobrovolník, tam vstoupil do československé jednotky v rámci legií v Itálii, zasloužil se o vznik republiky, v meziválečném období se stal vojákem z povolání, patřil mezi nejúspěšnější československé letce, zvítězil v mnoha soutěžích letců při dálkových letech a tak dále a tak dále. Na začátku okupace patřil k zakladatelům obrany národa a byl jedním z blízkých spolupracovníků té známé trojky Balaban, Mašín, Morávek. Těsně před začením uprchl jižní cestou do Francie, kde se stal příslušníkem československé jednotky v zahraničí. No a poté, co Francie se zhroutila, tak se dostal do Velké Británie, kde byl zakladatelem a prvním velitelem 311. československé bombardovací peruti. Bylo mu tehdy 42 let, takže už to nebyl žádný mladík, takže on těch operačních letů nenalétal zase tolik, ani to neměl vlastně ve svém programu a nařízení. Nicméně se zúčastnil toho nejvýznamnějšího, a sice prvního koncentrovaného náletu spojenců v září 1940 na Berlín a pak ještě některých dalších náletů. No a vzhledem k tomu, že to byla skutečně významná osobnost, tak byl pak povolán do Sovětského svazu, kde vykonával funkci zástupce náčelníka československé vojenské mise, dělal zástupce generálu Pikovi. No a vzhledem k tomu, že to byl, jak už jsem řekl, jeden z nejbližších spolupracovníků generála Piky, tak ty osudy po únoru 48 jsou velice smutné. Na rozdíl teda od svého nadřízeného generála Pliky nebyl popraven, nicméně poté, co skončil v armádě, tak byl několikrát vyšetřován, byl ve vazbě, byl v roce 1950 degradován z generála na vojna, rodina byla vystěhována z bytu, přišel o invalidní důchod, takže až do konce svého života v roce 1960 musel tvrdě pracovat jako dělník, aby vlastně uživil rodinu. Žádost podporuje i senátor za Příbramsko Petr Štěpánek. Už po několikáté je podána žádost, aby byl vyznamenán řádem Bílého lva, tak jak vy jako zástupce senátu se na tuto aktivitu díváte a jestli ji podpoříte taky při tím udělování? Já musím předeslat, že ten návrh je vlastně můj, je to můj senátní návrh na udělení vyznamenání řádu Bílého lva. A protože považuji pana generála Mareše Tomana za jednoho z nejvýznamnějších zástupců České republiky, ať už se jednalo British Air Force nebo Royal Force, anebo i byl následně od roku 1942 v Rusku, tak nechápu, proč byl tolik perzekován. Bohužel nehodil se některým těm stranickým bolševickým modelům a proto naštěstí teda nebyl popraven, ale zahynul v bídě, v JZD jako kočí koní, přitom jeho zásluhy byly obrovský. Takže doufám, že nová hlava státu uzná zásluhy pana generála Mareše Tomana a právě mu bude uděleno vyznamenání řádu Bílého lva. K
osobnosti generála Mareše má ředitel Příbramského muzea zvlášť specifický vztah. A já jsem moc rád a byla pro mě veliká pocta, že jsem mohl v zastoupení rodiny generála Karla Mareše přispět k tomu, že na jaře roku 1990 prezident Československa Václav Havel svým rozkazem 09, to znamená pouze 8 důstojníků bylo rehabilitováno před ním, vrátil generálu Karlu Marešovi hodnost generála. Odkaz generála Mareše si připomínáme a zrovna tak jsem se podílel na podání žádosti prostřednictvím Senátu parlamentu České republiky prezidentu republiky na vyznamenání řádu Bílého lva. Tak se budeme těšit, zda tato žádost bude jaksi akceptována, protože v minulosti po několika pokusech bohužel jsme úspěšní nebyli, tak uvidíme, jak to dopadne letos. Z Kosovy hory a Sedlčan Radek Ctibor. Takže dobrý den, chtěl bych přivítat teda všechny diváky televize Fonka a pozvat je na tradiční akci, která se jmenuje Korzo obora. Je to, asi vidíte plakát, je to již, když vidíte ten plakát, tak tam se dozvíte spoustu zajímavých věcí, kdo tady bude vystupovat, co tady všechno můžete vidět, bude tady spousta stánků s rukodělnou výrobou, budou tady atrakce pro děti, budou tady rybáři a z těch kapel, které tu budou hrát, tak máme tady několik příbramských kapel, například Vlácové Vesmíru. To je ta tvoje oblíbená, že ano, jo? Ano, to je ta naše oblíbená. Ano, máme tady přes Poláky, máme tady Nicole Fischerovou a Metanou, což je muzika, kterou ne moc často v Příbrami vidíte, na tu se těšíme všichni, ano, že jo. Budou tady naopak, bude hrát Dobříšáci, Jirka Hejnic, že jo, vlastně náš, řekněme, jak bych to řekl, příznivec. Stálý, skoro stálý host. Stálý host, čo? No, mezi dalšíma teda bych, abych nezapomněl, Nebe Země, což je dneska vlastně špička příbramská. Na folkové scéně je to jedna z velmi oblíbených kapel, na kterou chodí desítky až stovky lidí. Takže můžete se podívat teda na naše stránky facebookový nebo webový, kde uvidíte kompletní program a Jirka vám ještě řekne něco k tomu, co tu bude dalšího. Já bych jenom se zastavil u divadýlek, protože naše zásadní Ruda Hans Wenzel jsou pohádky jednak pro děti, ale i pro dospělí. A můžu říct, že se opravdu zasmějete. Pak tady máme Zálezlíky, to jsou holky, které už nám fandějí asi 10 let, takže jenom holky, děvčata, pardon, abych je neurazil. No a další, tady máme, loni jsme začali Poklady z půdy, máme tady samozřejmě dlouhodobě nadační fond Vánoce v červnu a v podstatě dneska v sobotu přijde i Alka. Alka, ano. Který spolupracujeme, že jo, a vlastně výtěžek třeba z toho knižního bazaru, kam můžete přinést knihy, tak ten věnujeme právě Alce. Alce na postižené děti. No, to je ode mě asi tak všechno. Těšte se, chodíme na Svatou horu, dáváme tam lováče, aby prostě nepršelo, aby bylo nádherně, abyste si spálili ksichty a trošku taky úsměv. Vážení posluchači, dovolte mi, abych vás pozval na již probíhající šestý ročník koncertního cyklu nedělních varhaních půlhodinek ve Svatohorské bazilice. Na nové velké varhany se představí nejrůznější výteční čeští i zahraniční interpreti. Koncertní cyklus byl již zahájen, a to prvním koncertem mladého českého varhaníka Adama Suka v neděli 7. května. Od tohoto koncertu každou následující neděli přivítáme výtečné interprety, a to až do první říjnové neděle. Nedělní varhaní půlhodinky ve Svatohorské bazilice každou neděli ve 14 hodin jste srdečně zváni. Ráda bych vás pozvala do Hornického muzea Příbram na muzejní noc. Ta se koná v pátek 9. června od 7 do 10 hodin večer v areálu Ševčinského dolu. Čeká vás bohatý kulturní program, jehož zlatým hřebem bude koncert skupiny Celest a Charles. Tato desetičlenná skupina hraje směsici funky, R&B a diska, navíc doprovázenou melodickými českými texty. Do prostředí industriálních památek určitě vnese veselou náladu a tu pravou letní atmosféru.
Koncertem i v jeho průběhu mohou návštěvníci využít individuálních prohlídek, otevřených expozic, jíst hornickým vláčkem nebo zhlédnout historické dokumentární filmy o příbramském hornictví a hutnictví. Otevřena bude také šachetní budova. Její ochoz nabízí krásný výhled na široké okolí a určitě bude moc hezký zážitek právě odsud sledovat západ slunce. Vstupné do areálu činí 150 korun, vstupenky je možné zakoupit v předprodeji v divadle Antonína Dvořáka nebo na jeho internetových stránkách. Určitě doporučujeme využít této možnosti, díky vstupenkám zakoupeným v předstihu budete u vstupu rychleji odbaveni. To ale není vše, program muzejní noci se rozpíná i mimo hlavní areál, avšak do jeho dosažitelné blízkosti. Za symbolické vstupné 1 korunu bude možné v průběhu celého večera navštívit mineralogickou expozici a hornický domek. Mineralogická expozice bude otevřena k samostatným prohlídkám, což je určitě dobrá zpráva pro všechny milovníky geologie a minerálu. Budou mít možnost zde strávit tolik času, kolik si jen budou přát, bez jakéhokoliv spěchu. V hornickém domku v ulici Havířská 105 se setkáte s obyvateli hornické chalupy a pomyslně se přenesete v čase o 150 let nazpět, tedy do dob, kdy příbramské doly na stříbro a olovo zažívaly svůj největší rozkvět. Stejně jako v případě mineralogické expozice platí symbolické vstupné 1 koruna, kostýmované prohlídky začínají vždy v celou hodinu, to znamená v 7, v 8, v 9 a v 10 hodin večer. Těšíme se na vás v pátek 9. června od 7 do 10 hodin večer. Doufáme, že nám vyjde počasí a že si tuto příjemnou večerní akci hezky užijeme. Všechny potřebné informace najdete na internetových stránkách Hornického muzea Příbram. V sobotu 10. června roku 2023 pořádá Alka na Novém Rybníku festival Alka Fest. Probíhat bude od 10 do 17 hodin a vstup je volný. V hudebním programu uslyšíte kapelu Ladies and Gentlemen, písničkáře Jiřího Smrže a kytaristu Jiřího Kováře. Vystoupí i Bára Hrzánová. Zdravotní klauni z cirkusu Paciento připravili dopolední workshop pro veřejnost. Na festivalu budou k dispozici tvořivé informační a prodejní stánky. Je připravena prezentace terapií, pomůcek, odborné poradenství Alky, ale i dalších organizací, které se věnují potřebám lidí s postižením. Pro děti má Alka připravenou tvořivou dílnu, nafukovací skluzavku, malování na obličej a třpitivé tetování. Tak tedy sobota 10. června od 10 do 17 hodin Alka Fest na Nováku. Dìm nhìn dây ghê dìa rồi. Omluvte mě. Mẹ cho ai làm chồng thế này hả con? Tak co, jak to jde? No nevím, asi se mu moc nelíbím. Proč jsi mi neřekla, že neumí česky? No, protože by si jinak nešel. A o čem si s ním mám jako povídat? Však ty něco vymyslíš, neboj se, on nekouše. No jo. To byla Hank. Pozdravuje. Rád rybaříte?
Nej.cz si užijete. Třeba rychlý a spolehlivý internet na optické síti. Nej.cz. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli a nebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. Pizzeria Sicilia, nově otevřená pizzerie v Příbrami 8 v Křižáku, naproti pobočce knihovny Jana Drdy. Denně si zde můžete objednat pizzy a vybrat si z 34 druhů. Nechybí ani kebaby a saláty. Otevřeno mají denně od pondělí do čtvrtka od 10 do 21, v pátek a v sobotu od 10 do 22 a v neděli od 11 do 20 hodin. Nechybí tady ani rozvoz objednávky po městě. Objednávky můžete provádět na telefonním čísle 731 547 144. Cena pici velké 40 cm je 140 korun. Kebaby pořídíte za 99 korun a saláty od 60 do 89 korun.